Já všechny zdravím, kdo sem přišli, a taky všem moc děkuju za vaši podporu, za podporu města a hlavně za to, že vlastně Petr tady založil ten oddíl, bez kterého bych se na olympiádu rozhodně nedostala a bez Petra už vůbec ne. Tak musím upřímně říct, že pro mě to v plánu nebylo, ale teďka vlastně potom, po té zkušenosti, tak pokud vlastně bude, pokud nenastane nějaké zranění nebo nějaká nenadálá událost, tak bych se ráda zúčastnila alespoň kvalifikace do Los Angeles a uvidíme, jestli to klapne. Být na olympiádě je naprosto úžasný zážitek a mít možnost reprezentovat Českou republiku na takové akci je, myslím si, že pro každého sportovce velká čest. A pro mě to bylo obzvlášť speciální, protože už jsem ani nedoufala, že by to mohlo klapnout a nakonec to klaplo. A hlavně je úžasný to vlastně, jak velká podpora nejenom vlastně tady v Čechách, ale i tam na místě pro mě byla. A celkově pro všechny sportovce ta atmosféra byla naprosto úžasná a to hlavně díky fanouškům právě nejen z Čech, ale i z Francie a z celého světa. A dost mě překvapilo vlastně, jak hezky vlastně fandili všem sportovcům bez ohledu na to, ať už to byli outsideri či ne. No, s olympijskými hrami, jak to na tebe působilo, jaká byla atmosféra v olympijské vesnici a celkově jak to tam vypadalo? Tak víceméně na atmosféru v té olympijské vesnici mě loni trochu připravila právě světová univerziáda, která se konala v Číně, tak tam bylo vlastně něco podobného vybudovaného, jen ta olympijská vesnice v Číně byla o něco větší než tady v Paříži, ale... Já mám furt tendenci do toho skákat. Ono to nebyla první univerziáda, protože jsme společně už byli v roce 2017 v Neapoli, takže tohle byla druhá. 17 byl vlastně skoři na těch univerzitních hrách. Jo, takže 19 a teďka byla v Číně. Když už jsem do toho vstoupil, tak na Domču prásknu, že jak na jedný, tak na druhý univerziádě obsadila 5. místo. Bohužel prohrál o medaily. Ale tak vynahradila si toto olympiádou. Tak víceméně ta olympijská vesnice je skvělý zázemí pro sportovce, kde vlastně máme veškerý servis, který potřebujeme. A tak mě to víceméně jako naštěstí nepřekvapilo, ale co na mě dolehlo, tak byla atmosféra právě v Grand Palais, kde vlastně bylo zhruba 8000 diváků na jednom místě a na takovou věc vás rozhodně nikdo nepřipraví, protože na spoustě turnajů je hala, ve které je maximálně 2000 lidí a to možná i přeháním, protože většina turnajů je vlastně menších. A pro mě to bylo něco nepopsatelného. Já když jsem tam vstupovala a potom to vyhlásili moje jméno, tak jsem měla pomalu slzy ve očích, tak jsem to musela rychle, co nejrychleji zpracovat, abych byla ready na zápas a plně se mohla soustředit na zápas. My jsme samozřejmě všichni koukali a fandili jsme Domče, ať už před televizí nebo na počítači, na internetu. Cítila jsi i ty, Domčo, tu podporu a jaký to bylo vlastně vědět, že reprezentuješ nejenom Českou republiku, ale samozřejmě Pelhřimov, možná svoji školu, kterou máš za sebou, ale samozřejmě i tam jsou na tebe všichni hrdí. Jaký to je cítit tu podporu, kterou máš za záda a jak se ti při tom bojovalo? Tak za mě je to něco neskutečného, je skvělý, jak se ta skupina těch podporovatelů čím dál víc rozrůstá a člověku to dodává sílu hlavně pokračovat v tom, co dělá a dodává mu to takový sebevědomí, že má za sebou takovou spoustu lidí. Já bych hlavně chtěla poděkovat především fanklubu, který byl v Paříži na místě, teda nejen jim, všem, co jste mi fandili, ale především tomu fanklubu, který byl na místě, to bylo zhruba 18 lidí. A musím říct, že byli jste slyšet v tom Grand Palais. A vidět, ano, to taky. Mohli bychom si teď ukázat, jak jste fandili v Paříži nebo před televizema, ať už to potleskem nebo křikem. Mě byla i v několika rozhovorech, že vlastně
to, že jsem se kvalifikovala na olympiádu, tím to pro mě jako nekončí, protože se ty cíle vždycky posouvají a to mě naučil právě Petr. To je přesně to, co jsem chtěl říct, že ve chvíli, kdy se tam Dominika dostala, tak další cíl je, aby jsme z té olympiády přivezli medaily. A ať to bude Dominika nebo kdokoliv jiný a přiveze tu medaily, tak myslíš, že budu spokojený? Ne, pokud nebude zlatá. A když bude zlatá, myslíš, že budu spokojený? Rozhodně ne, pokud ty všechny boje nebudou KO nebo o 12 bodů. A myslíš si, že kdyby byla zlatá a byla takovýmhle rozdílem, že bych byl spokojený? Pořád taky ne. Přesně, to je jméno. A to je asi to, že asi jako trenér neumí být spokojený. A to je dobře, protože to nás pohání dál. V publiku máme spoustu diváků, samozřejmě malých i velkých. Domčo, máš před sebou několik dětí, které jsou určitě natěšené a chtěli by si vyzkoušet taekwondo. Možná se jim to zalíbí, možná se jim je to bude bavit. Co bys jim ráda řekla, co bys jim ráda předala ze svých zkušeností a jak bys je namotivovala k tomu, aby zkusili taekwondo? Tak určitě si to přijďte vyzkoušet, je to víceméně sport pro každého, jak můžete vidět, malý, velký, všichni holky, kluci, je to pro každého. Přidal bych tlustý hubený. Tak jsem to úplně nechtěla říct, ale... Já už to dovolit můžu. Ne, ale určitě to začíná tím, že vás to bude bavit. Když vás to baví, tak si myslím, že můžete dokázat velké věci a rozhodně se tvrdá práce se rozhodně vyplácí, ačkoliv to kolikrát nevypadá. Tak bych všem i našim tady oddílovým kolegům chtěla vzkázat, že rozhodně nekončete po prvním neúspěchu, protože těch neúspěchů přijde opravdu hodně a pak ten úspěch stojí za to. Tak jsme spolu sjeli turnaju za ten první rok. Tak pokud si pamatuju, bylo to zhruba nějakých 30 turnajů. Tak já tě poupravím, ještě by to bylo o 3 víc, bylo jich 33. Že jo, viď? No, tady banka od Domči na mě gestikuje, že to tak je. Takže 33 turnajů Dominiky za první rok. A my to roztleskáme opět.